Tak. Co to je kamera jako? To je do auta. Ona je z hůru nohama. Já musím jít doma program a otáčím to z hůru nohama v počítači potom, jo? Tak to jenom opadu počne. Ne. To furt bude filmovat. Furt to filmuje z hůru nohama, i když to otočíš, no.